Vedení Prahy 7 v těchto dnech intenzivně jedná s pražskými zastupiteli o zachování Libeňského mostu. Praha 7 chce, aby se most co nejdříve opravil, aktuální projekt na magistrátu však počítá s jeho demolicí. Stopku bourání v současné době vystavilo Ministerstvo kultury, které již zahájilo řízení k prohlášení mostu kulturní památkou. My jsme nechali jenom vytáhnout z toho posudku, který si nechal udělat magistrát, z posudku ČVUT, jsme nechali vytáhnout věty, které se týkají té rekonstrukce. A z toho vyšlo, že ta rekonstrukce je možná. Magistrát tohle to nerozporuje. Jenom je potřeba se rozhodnout mezi těmi dvěma variantami a my se snažíme přesvědčit všechny zastupitele, že je potřeba se na ten most koukat jako na památku, i proto, že ministerstvo zahájilo proces prohlášení za památku a že je potřeba ho začít urychleně opravovat. Ten most má smysl zachovat ve stávající šířce, jednak kvůli tomu, že je historicky cenný, že to je cenná technická stavba s kubistickými detaily a také proto, že je obrazem paměti místa, že tady ten most stál ještě předtím, než na obou stranách tak intenzivně začalo vznikat město a to si myslíme, že je důležité. Městská část Praha 8, co vím, tak v tuto chvíli nějaké zásadní připomínky k opravě mostu nemá. Jednal jsem s místostarostou, jsem jednal minulý týden a městskou část Praha 8 nejvíce zajímá, co bude s tou částí, která přiléhá k Palmovce a také to, aby to bylo poměrně rychle. Zastupitelstvo hlavního města Prahy by o osudu Libeňského mostu mělo rozhodovat již ve čtvrtek 28. ledna.